Zápas začíná na podání Okamurova.30-15. Hodně rotace v tom podání a Havlíčková do toho trochu spadla tím backhandovým returnem. Každá soupeřka je jiná, je potřeba si vždycky na tu druhou chvilku zvyknout. Hezký servis, trefený na téčko od Japonky, Okamuraová vede 1-0. Snad to byl pro Lucku takový zahřívací gem. Japonka nemá za sebou taky moc zkušeností s velkými turnaji WTA. Většinou se dostala do hlavní soutěže pouze na domácích turnajích, kde dostávala divoké karty. Sama přiznala, že její největší výhrou je zápas na turnaji v Tokiu ve čtyřhře, kde společně se svou kamarádkou Takahatovou porazili pár Svitolinová, Dojová. To hrála hezky trpělivě, Havlíčková. Je to tak, od základní čáry to letí. A zároveň tam přidala i chop na změnu rytmu. Krásně, výborně, teď prošla ten forehand křížem. Japonka ani nestartovala. Byla to těžká pozice. Škoda, dobrý servis na tělo, Japonka měla trošku problém se tam poskládat.
Stane se, když samozřejmě ze středu kurtu, když se to hraje vlastně bez nějakého úhlu, také do středu, tak je to škoda té chyby, protože to není žádný míč, který by měl ambice být vítězný. Ale ještě jeden gameball pro Havlíčkovou. Schoda. A bude muset jít přes schodu. Yes. Skvěle. Věroda Havlíčková. Škoda. Teď to zase přetáhla forehandem. Yes. Roda Havlíčková. Lucka si dokáže pomoct servisem, pokud jí tam ten první padne, tak jí to hned nachystá tu situaci dorážet druhým míčem už po druhé v tomto gemu. Tak gem je tady. 1-1. Havlíčková srovnává na 1-1. Je poměrně narostlá, takže ten servis píše, když ho trefí, i v 15. Tady je Daniel Filio, hlavní trenér pražské Sparty a také osobní kouč Lucky. Krásně. Výborně naskočila na ten forehand a trefila ho po lajně. Japonka byla úplně bez šance. Je vidět, že ve výměnách má Lucka navrch, hraje rychle. Takže stačí si jenom počkat na tu správnou příležitost. Tam škoda, že to byla lajna. Špatně to odskočilo. Možná Havlíčková trochu počítala s tím, že to bude out. Tohle už byla snadná práce pro Japonku. Musím říct, že jsem trošku tušila, že ten druhý servis půjde do forehandu Lucky, protože si tam nechává poměrně dost místa na tom returnu. Japonka se zdá být nebezpečnější právě z té své forehandové strany. Z backhandu neudělá třeba chybu, ale není tak nebezpečná.
Tam už nahrála Havlíčková tím kratším balonem Okamuraové, ta šla dopředu a dohrála to u sítě. Má dva gamboly. Japonka nehraje zbrkle. Je to tak, trpělivě si to připravuje. Snaží se vodit Lucku zleva doprava a až má příležitost, tak kousne. Perfektní. Začalo to skvělým returnem a zase udělala bod hned tím druhým míčem. Škoda. Páska zastavila Havlíčkovou. Okamurová vede 2-1. 2-1. No, ukazuje se, že tenhle zápas může být vyrovnaný, pokud Havlíčková vydrží ten nastavený trend. Samozřejmě nesmí panikařit. Je to pro ní zatím jeden z těch top zápasů kariéry mezi dospělými. Japonka není z těch hráček, které by se vyházely sami, které by odevzdali ten zápas, jako třeba v tom prvním dnešním utkání Švédka Björklundová. To Japonky nemývají úplně v povaze. Ani Číňanky ne. Ne, Asiatky obecně. Se zakousnou a drží a... Přesně tak. Budou tam běhat do padnutí. Miriam Kolodějová. Tu čeká zítra zápas třetího kola. Nehraje tady čtyřhru, protože se dá říct, že Miriam je možná spíš deblovou specialistkou. A zítra to bude mít těžké proti mexické antukářce, která je tady nasazená Renatě Zarazu Aové. Perfektní. Potřebuje to dostat do forehandu, do dobré pozice Havlíčková. Před celou z backhandu jsme ji zatím neviděli nějak přitlačit. A tohle plochá rána, nechytatelná pro soupeřku. Perfektní. 30-0. SO z druhého. Sácilo. Japonka otevřela forehand. Je dobré někdy ten druhý servis zaservírovat právě do forehandu na překvapení, protože většinou se podává do backhandu, aby byl vysoko nad rameny. Páska vlastně narušila ten plán Havlíčkové, ona chtěla jít po backhandu po lani na síť, jenže to prasátko zpomalilo celou tu hru a Japonka měla dost času na prohlas. Thirty.
Out. Backhand byl dlouhý. Froda. Forehand slušný, zase překvapila Japonku, ale ta se ubránila. Roda Havlíčková. Taky backhand druhý vítězný Lucie Havlíčková a tenhle znamená srovnání na 2-2. Evidentní je to, že si to bude muset uhrát sama. Že Japonka jí toho moc zadarmo nedá. A pokud má Havlíčková postoupit do dalšího kola, tak potřebuje zahrát těch vítězných balónů ještě hodně. Ale zároveň nemusí být nervózní, že by Japonka třeba měla umlátit tvrdýma úderama. Řídit si to může sama. Tu stopu vidíme dobře. Bylo to asi 5 cm. V tom deblovém území 30-0 pro Okamuraovou. Okamura. 3-2 pro Japonku, která během těch jarních a letních měsíců podle dostupných informací nehrála žádné turnaje. Zřejmě byla doma v Japonsku, protože před covidem končila tu šňůru japonských turnajů v Kyotu a Yokohamě na tvrdých površích. Pak vlastně přišel březen nebo půlka března a od té doby nemá Okamuraová zapsané žádné výsledky, takže zřejmě národní turnaje, tak jak je známe třeba odsud, se v Japonsku nekonali, takže to byla pro Okamurovou veliká pauza, téměř půlroční. A první ostrý zápas se hrála až včera proti Polce Frechové, který ale vyhrála. To si myslím, že je pro ní velmi pozbudivý výsledek. Lucii Havlíčkové víme, že se bude určitě vhodně stravovat, protože je synem výživového specialisty Petra Havlíčka. Takže pro svou sportovní kariéru má určitě dobrý základ, protože její tatínek se specializuje hodně na sportovce. Teď tedy je potřeba obstát zase při vlastním podání. Je to pořád dotahování náskoku. A ty forehandy, když je u nich včas Havlíčková, tak trefuje velmi čistě a je to opravdu dobrá rána na 15 let.
30-0. Sotilov. Přímý bod z podání, vždycky vítaná pomoc. Tři gamboly na 3-3. Dokonce ESO na závěr, Havlíčková srovnává velmi snadno. A to její podání má dobré parametry. Sklidný, takový ten plynulý švih a využití výšky. To je samozřejmě důležité, kdyby byla Havlíčková o 10-15 cm nižší, tak by to asi takhle neletělo. Škoda. Ze začátku výměny si skvěle vytvořila tlak z forehandové strany. Pak musela z kurtu couvnout, aby nehrála liftovaný volej, protože ten úder od Japonky byl dlouhý až před zadní čáru. Sotilov. Forehand v pohybu, ale příliš dlouhý. Sotilov. Havlíčková četla ten kraťas správně, ale nezahrála to úplně ideálně, pak ještě Japonce pomohla páska. A to znamená, že si jdou obě soupeřky takzvaně po svých, drží si podání a Okamuraová vede 4-3. Havlíčkové hodně pomáhá servis, také forehand, tady ukázala rychlé nohy. Ale je pravda, že to bylo za stavu 0-40 a možná by to už vlastně na průběhu toho gemu nic moc nezměnilo. Lucka ty výměny vede za mě velmi dobře. A někdy je škoda, že se jí sejdou dvě chyby do gemu, třeba rovnou z returnu. Ale to je určitě věc, která je třeba právě spojená s tím, že jí je teprve 15 let a to se určitě dá na tom zapracovat a spraví se to zápasama a věkem.
Ono kolikrát ani starší hráčky vlastně nevědí, jestli teď mají praště do returnu nebo jenom rozehrát. Je to vlastně závislé na tom, jak se člověk cítí, jaký je zrovna stav. Ano. Pak si řeknete, zase jsem se rozhodla špatně. Většinou. A nebo to bylo dobře prásknout do toho ještě jednou. Second service. Out, but not so long. 15 love. Ale úplně se zatím Japonka nezžila s returnem. Servis Havlíčkové jí úplně nesedí. Proto teď stojí asi 5 metrů za základní čárou na returnu. Skoro má odřený záda od plotu. Hezky vyčkávala. Tři Havlíčková, teď hrála Okamuraová takzvaně zanděura, vysoké míče a čekala na chybu. Přesně tak, Lucka se vůbec nemusí bát s ní držet tu rychlou výměnu, protože v nich Full má nabrat. A výsledek prvního setu je dál nejasný. 4-4. Stát se může cokoliv. Jestli se nepletu, tak jsme neviděli dokonce žádný breakball. Byl return zadarmo. 15 love. Skvěle. Ze záklonu z těžké pozice trefila Okamuraová výborně ten forehand. Čára. Nedá se nic dělat. To byl kratší return a Japonka hned nakročila do kurtu a potrestala to. Lucka komunikuje očima hodně s trenérem Filiem.
Holc. Dvojchyba. 40, 30. V první zápase. Fucí srdci. To už nepůjde. Dobrá, Okamura. No, tak negativní emoce. Teď vytryskly z úst Lucie Havlíčkové. Hrála to poměrně pomalu. Okamuraová nebyla úplně jistá na té síti, ale nakonec jí to stačilo. Byť k tomu potřebovala možná víc úderů, než se zdálo. Vede 5-4. A nemyslím si, že je úplně důvod, aby byla Havlíčková takhle nervózní, protože se jí daří na podání a stále je v kontaktu se soupeřkou. Asi dívky v tomto věku hodně potřebují rady trenéra, pomoc na lavičce. Je to tak. Myslím si, že zatím je pořád ve velmi vyrovnaném zápase, takže není důvod ztrácet hlavu. Ale řekněte to dívce v 15. Je to tak. K tomu se musí prostárnout trošku. Samozřejmě je pochopitelný, že chce moc vyhrát, hraje doma, na domácím turnaji. Je to velký turnaj, ví, že se takový turnaj nehraje často a určitě jí motivuje to, že má velmi přijatelný los do druhého kola takového velkého turnaje. No, možná si minimálně 3 roky takový další turnaj nezahraje. Já to nemyslím zlé, že by na to Havlíčková neměla, ale prostě se nedostane na žádný turnaj. To chvilku potom trvá, než se nazbírá dostatečný počet bodů, aby se na takový turnaj dostala. Český servis a pak forehand. To je ta kombinace, která zdobí Havlíčkovou v dnešním zápase. Sobě. Tak na dvojchyby 1-1. Stejně našla prostor Havlíčková při tom nabíhaném backhandu. Okamurová možná spíš tušila úder křížem a odkryla forehandovou stranu. Ano, stále víc z našeho pohledu vpravo. 40-15. To už nešlo doběhnout. 40-30. Stále má ještě jednu šanci na vyrovnání. Ano, tenhle defenzivní backhand by musel být býval delší, ale Havlíčková už se tam sápala na poslední chvíli. Teď potřebovala první servis. Okamuraová zatlačila, zariskovala trochu nečekaně. Na gamble soupeřky zahrála obíhaný return, trefila kurt a je to schoda. Takže Japonka je teď momentálně 2-15 od vítězství v první sadě.
A je tady setball. Výroda. Okamoha. Rozbrklé, uspěchané, zbytečné do půlky sítě. Vedení 40-15 se rozplynulo. Teď potřebuje Havlíčková zabrat. Škoda. Tenhle game se dal vyhrát, měl se vyhrát, bohužel je z toho nakonec ztráta celého setu. Japonka Kyoka Okamuraová vítězí 6-4, přestože v tom desátém gameu prohrávala 15-40. Za 36 minut je tady za námi první sada a Lucie Havlíčková se bude muset dál pokoušet o obrat v tomto zápase. Těžko říct, jestli to přisoudit nějaké neskušenosti, mladické nerozvážnosti. Byl tam jeden ten zbrklý úder. Jak to samozřejmě Japonka zahrála dobře, zejména do toho stavu 40-30 pro Havlíčkovou, kdy si oběhla ten return na forehand a zariskovala. To byl právě jeden z těch příkladů, kdy se risk vyplatil. Myslím si, že by Lucka občas mohla zkusit ten druhý servis zahrát na překvapení do forehandu, právě protože Japonka už si to několikrát obíhala na forehand. I když míč letěl do backhandu, myslím, že by jí to překvapilo a možná by z toho mohl být i přímý bod. Tak vyzkouší si zase jiné morálně volní vlastnosti, bojovnost. Ono vyhrá 2x6-0, to je hezké, ale z toho se moc asi člověk do života nepřiučí. Ale otočit to ze stavu 0-1 na sety a třeba v zápase, kdy vám to úplně nejde, jak jste třeba zvyklí z tréninku. Když to chodí samo, tak to je pak pohádka, ale vyhrát, když to nejde, to je kumšt. Ale nedá se říct, že by Havlíčková dneska hrála špatně, to v žádném případě. Vlastně až na ten poslední game. To bylo všechno určitě tak, jak si představovala. Teď tedy dostává novou šanci ve druhé sadě, kterou otevírá svým podáním 25-letá Japonka. Nebo ještě ne 25-letá, až v říjnu jí bude 25. Třetí vítězný backhand Havlíčkové v zápase. Forehandů nastřádala 5. Šikovně. 30-15. Umí rozdělovat míče forehandem Okamuraová. Zároveň se nebojí hrát na síti, asi protože hraje hodně i 4 hry. Lucie by se ale mohla propracovat k vůbec prvnímu breakballu.
to se povedlo. Hned v úvodním gemu druhé sady. 30-40. To by byla velká vzpruha, teď breaknout Japonku. Je to tady, když ten míček od Havlíčkové, který skončil na čáře, nevíme, jestli vlastně byl na čáře, ale podle rozhodčích ano. Tam to bylo hodně nejisté, ale Japonka neprotestuje, teď se dívá po svém trenérovi, ještě na čárového rozhodčího, ale už s tím nic nezmůže. Přichází poprvé v zápase o svůj servis a Lucie Havlíčková vede 1-0, zatímco vy se díváte na statistiky už skončeného prvního setu, ve kterém Havlíčková nastřádala 9 nevynucených chyb, ale také 9 vítězných míčů, takže se dostala na tu nulu. Okamurová byla plus 4. Obě dvě solidně servírovaly, vidíte, že tam ta procenta získaných 15 po prvním podání byla přes 80. Výborně. Nosití je šikovná Japonka. To se prohazuje. Teď se tam Havlíčková zaměřila na ten dopad míčku, jestli byl dobrý nebo ne. Pokukovala po té lajně a už to nestihla na forendovou stranu. Teď půjde smazat stopu. Bohužel zase čára. A breakball na druhé straně, 30-40 při servisu 15-leté Sparťanky. Tam Lucka nebude. 1-1, výměna podání hned na startu druhé sady, aby si tedy prohráli svůj servis. A Okamurová ukazuje, že má hodně šikovnou ruku, ať jsou to právě stopbaly nebo voleje. Není to jednoduché s ní hrát ani na antuce, přestože jsme říkali, že vyrůstala na betoně a ráda hraje na trávě, tak i s antukou je zžitá celkem slušně.
se by do ní musela Havlíčková ještě víc zajet, víc bušit, ale tam už zase se nabízí, že přijdou chyby. Tohle je zbraň, která funguje. Vždycky ten dlouhý forehand křížem, tam Okamurava prostě není. Jak je to není příliš rychlý, tak nestíhá. Uf. Úplně jsem se řekl, že to vypadne z kurtu. Jsme těsně před lineou, ale je to 0-40. Havlíčková má sérii 3 breakballů. Tohle byl dobrý náběh z forehandu. Dobrá hra na síti. 15-40. Jakmile se tam Lucka natahuje jednou rukou, tak je jasný, že z toho nemůže být aktivní úder, spíš obraný, a to je signál pro Japonku si proto jít na síti. Second service. Výborně. Havlíčková vede 2-1, tak jak v prvním setu byl problém sebrat soupeřce podání, tak teď je zase problém si udržet to vlastní. 3 gemy, 3 breaky. Ale tak to někdy je. Teď by bylo fajn, kdyby Havlíčková ten break potvrdila a utekla Japonce na rozdíl dvou her. Podle počtu účastnic je to opravdu velkolepý turnaj na českém území. Je tady zhruba 150 hráček, 300 členů doprovodu, 58 rozhodčích, 9000 balónů ve hře, více než 100 sběračů, 20 takzvaných hygienických nebo sanitačních čet, 250 deštníků a slunečníků, 26 000 neperlivých vod, 35 vozů z řidiči, kteří přepravují aktérky z hotelu přímo na kurty, a hráčky žijí vlastně v takzvané té covidové bublině. Ale pochvalují si organizaci, tak jak si ji pochvalovali hráčky na začátku srpna v čele s Halepovou a Mertensovou. Česko dostalo nakonec šanci uspořádat ten turnaj jako jediná země. Původně se mělo dělit s Rakouskem, s Perčachem o uspořádání a na každém turnaji mělo být 64 tenistek. Nakonec tedy jedno místo a 128 hráček v Praze ve dvou hře a dalších několik ve čtyř hře. Taky teď začala trošku víc chybovat Japonka. Pomáhá. Na co by?
pochettino. Tohle má naučené dobře. Už to bylo po několikáté. Out. Škoda. Měl velmi dobrý směr. Škoda, že nebyl třeba o metr kratší. To už by nehrálo roli. Dvojchyba v nevhodný moment. Za stavu 30 obě a zase Havlíčková nabízí Okamuraové šanci na break. Naštěstí to teď Japonka hrála hodně na těle. Nechtělo se jí úplně ustoupit ještě o krok dozadu, aby měla dost prostoru na ten úder. To je třetí chyba s forehandu gentogem, takže možná být Luckou bych se snažila ty výměny rozehrávat přes tu momentálně slabší stranu. Což se může samozřejmě změnit zase za chvilku, ale teď je potřeba vytěžit z tohoto momentu přesně to, co říkáš. Výborně. 3-1 pro Luci Havlíčkovou. Ještě k tomu doplním jednu věc, je otázka, jestli to vlastně hráčka na kurtu vidí. Něco jiného, když sedíš vlastně tady a vlastně máš na to klid. Samozřejmě je to těžký. Někdy jsou určitý věci vidět líp z lavečky, třeba od trenéra nebo právě z našeho místa. A to jsou věci, které ona se samozřejmě naučí v průběhu kariéry, ale je dobrý si toho třeba všimnout, že právě soupeřka udělala 3 chyby v gemu z jedné strany a zaměřit se na to. Se hledá Havlíčková na returnu. Odevzdává míčky Okamuraové, ta má 3 gamboly. Tak stalo se. Gem, který je potřeba rychle vytěsnit z hlavy.
Havlíčková stále vede s náskokem jednoho breaku 3-2. Ale myslím, že její úroveň hry trochu spadla na obou stranách, že je tam teď víc chyb než v prvním setu. Taky mi to tak přijde. Škoda, že Lucce trošku spadly čísla na servisu. A samozřejmě servis by měl být úder, o který se může opřít, což ji ukazovala v prvním setu. Že když se jí povede, tak tu výměnu má dobře rozehranou a je v přesile. Ona Okamurahová zase úplně tak často do Evropy nejezdí. Když jsem si prošel tu celou její kariéru vlastně na profi okruhu, tak hodně se pohybuje na asijském kontinentě, zejména v Japonsku. Je to taky nákladné, když vlastně je to hráčka, která je mimo 200, aby se to vlastně všechno platila sama, hotely, letenky, třeba i nějakého trenéra sebou. Oni zrovna tam mají těch turnajů hodně, takže ona ani nemá úplně potřebu vycestovat někam dál. Ale tohle je jiná věc, to je unikátní záležitost. Tady si může sáhnout na velké body, velké peníze. A hlavně momentálně asi není toho moc co hrát. Přesně tak. Jiného. Když nemá žebříček na US Open. 0-15. 0-30. Tak teď je to těžká chvilka pro Havlíčkovou. V podstatě vyhodila 3 returny, dala 2 dvojchyby. A prohrává 0-40. 0-40. Je to 7-15 Okamurahové v řadě. Je potřeba to zastavit. Čistý gem. Okamura. 3-3. Nové míče, prosím. New balls, please. 3-3. 3 games on. A teď asi není Lucie Havlíčková v hlavě úplně pozitivní. Přišla o náskok. Teď nevím, na co čeká Japonka. Nové míče. Už je tady vlevo. Zase ty dva křižné forehandy mají skvělou délku, dobrou razanci. No, ten forehand je dobře vydrilovaný. Myslím, že hodně často hituje, jak říkají tenisté, ty forehandy na tréninku. Že už je to tam zapsané v paměti.
0-40, tak Havlíčková zase ožila. Trefila růžek. Měla trochu štěstí při tom forehandu, ale i to patří ke sportu. A jsou tady tři breakboly na 4-3. To je lehká chyba. Sice to byl první servis od Japonky, ale poměrně pomalý, navíc do ruky Havlíčkové, takže už jenom jedna breaková šance. Zase zaúřadovala ta stejná zbraň. Havlíčková vede 4-3, four games to three. Havlíčková breakla Japonku a vede 4-3. A mohla by to dotáhnout do třetího setu. Teď by bylo potřeba, aby párkrát trefila ten první servis, o kterém jsme se bavili, že jí pomáhá. Ty znáš dobře Kristýnu Kučovou, která vlastně čeká na soupeřku pro třetí kolo, bude to vítězka tohoto zápasu. Kdo by Kristýně asi vyhoval víc? Těžko říct, říkala, že s Japonkou prohrála na betoně, což mě trošku překvapilo, protože mám za to, když Japonku dáte pod tlak, zrovna jako mluvím o tady téhle Japonce, tak to neustojí ten soustavný tlak a u Lucky nedokážu říct, myslím si, že ať to bude jedna nebo druhá, tak to bude těžký. Ale Kučová bude asi favoritkou v každém případě. Myslím si, že v obou případech by byla papírovou favoritkou, nicméně sama se na ten zápas teďka dívala, nebo možná ještě dívá, takže si udělá obrázek sama. Kučová je v první světové dvoustovce, někde okolo 170. místa. Je tady nasazená jako číslo 18. Zatím neztratila v těch dvou zápasech ani set. Špatný výběr místa, možná málo důrazu u toho forehandu, těžko říct. Sešlo se to trochu hloupě, protože tohle měl být bod pro Lucku. Možná mohla vteřinu počkat, jestli se Japonka někam pohne. Myslím, že by Luce v tomto zápase pomohl i backend do liney, jelikož s Japonkou, když jsou v backendové výměně, tak hraje pořád cross i z returnu, z levé strany vlastně returnuje pořád cross, tak by se to hodilo na takovou změnu, moment překvapení. Let's take on service. Yeah.
To byla těžká smeč. Musela zacouvat Havlíčková a vlastně začínat tu výměnu znova. Už na to neměla dost sil a koncentrace. Takže opět 0-40. Tak jako při tom předchozím gemu, kdy podávala. Teď se jí nedaří na servis dlouhodobě. Čtyři. Je to nahoru dolů. Pár světlých momentů, pak zase lehké chyby, ale asi jsme nemohli čekat úplně něco jiného od 15-leté dívky a vlastně debutantky v hlavním turnaji soutěže WTA. Teď se s tím musí srovnat v hlavě a zabojovat ještě o druhý set. Ten není ztracený a není ztracený ani celý zápas. Okamurová je rozhodně porazitelná, je hratelná. Dělá chyby z toho forendu křížem už pokolikáté. Cpe to hodně k té lajně a vyhazuje to. Obě hráčky dneska víc chybují z forehandové strany. Ale není to výjimkou, přijde mi, že mnoho hráček forehandovou stranu má postavenou na tom, že z ní dělá víc winru, ale zároveň i víc chyb, asi pak závisí na tom, jaký mají den. 30-15. 30-15. Teď to trefila pěkně do růžku Okamuraová, ten servis, a získala přímý bod. Vede 30-15. Tak práce pro francouzskou rozhodčí na Empireu. Ta ukazuje, že ten míček je dobrý. Japonka se bude chvilku dohadovat, ale pochopitelně nic na tom nezmění. To je stará pravda. Můžete se cítit sebe víc ukřivdění, ale pokud tady není jestřábí oko a to na Antuce není, tak s tím prostě nemůže Japonka nic dělat. Jestliže má Empireová takový názor, ta už ho nezmění. Takže výměna se opakuje, 30-15 pro Okamuraovou. To je míček zadarmo. Japonka má dva gamboly na 5-4.
může vlastně poprvé vést ve druhém setu, protože prohrávala 1-3, pak srovnala na 3-3, ale zase to bylo 4-3 pro Lucku. Těsně za. Je to tak, Okamuraová jde do vedení 5-4 a chybí jediný game k postupu do třetího kola, k souboji se Slovenkou Kučovou, nicméně Havlíčková bude servírovat, ale víme, jak dopadly ty poslední dva gamy, ve kterých podávala, ztratila je čistou hrou. Organizátorům se podařilo získat celkem 8 divokých karet. Tím vlastně podpořit české hráčky. Šlo ještě o Barboru Palicovou, Dariu Vidmanovou, Nikolu Bartuňkovou, Kristýnu Lavičkovou, Lindu Noskovou, Sáru Bejlek, to je 14-letá dívka, která ve finále pardubické juniorky porazila právě Havlíčkovou, a samozřejmě i pro Lindu Fruvirtovou. Ovšem bohužel 7 z nich vypadlo v prvním kole, pouze Havlíčková přežila ten první zápas s Intkou, ale přežila, to je špatné slovo, porazila jí 2x6-0. No a další 3 hráčky šly do turnaje podle žebříčku, ale dál se probila pouze Miriam Kolodějová. Náhle už jsem myslel, že tam Okamurová nepůjde, ale ten forehand do protipohybu byl možná klíčový pro zbytek té výměny, protože Japonku to rozhodilo a už se jenom bránila. Škoda, to je zrovna ten backend po lejně, který by jí slušel. Pár už jich dnes předvedla úspěšných, ale také dost často právě ten backhand po čáře vyletěl ven. To byla 14. nevinucená chyba Havlíčkové v tomto setu. Dohromady jich má 23. Chyba z forehandu. 15-30. A nevypadá to vůbec dobře. 4-6, 4-5 a 15-30. Dva matchboly pro Kyoku Okamuraovou. Ty klíčové momenty koncovky gemu, koncovky se tu zvládá dneska lépe. Byla to dobrá zkušenost pro Luci Havlíčkovou, ale samozřejmě smutná, protože prohrává 2x4-6 s japonskou soupeřkou o 10 let starší a ví, že tenhle zápas se dal vyhrát. O to je to možná bolestivější pro Havlíčkovou, kdyby to byla soupeřka, která jí smázne 2x6-1, tak by si třeba zahrála
ale věděla by, že prostě ta šance tam nebyla. Tady ta možnost existovala, ale nedopadlo to dobře. A tak si s Kristínou Kučovou zahraje Japonka Kyoka Okamurová. Ale v 15 to má celé ještě Havlíčková před sebou a přejme jí víc takových turnajů, do kterých se dostane, a víc takových zápasů, které si bude moci zahrát. Já souhlasím, dneska to byl dobrý zápas, myslím si, že pro ní velmi cenná zkušenost. A jelikož takhle velký turnaj nehraje každý den. Nakonec ta procenta prvního servisu spadla pod 50. Měla 24 nevynucených chyb, dvakrát víc než Japonka. A dokonce i méně vítězných míčů, takže to je pochopitelně jasná odpověď na to, proč Lucie Havlíčková tenhle zápas dneska prohrála. Lucko, výsledek 2x6-4, ale asi se mnou budete souhlasit, že ty sety byly diametrálně odlišné. V tom prvním se vám dlouho dařilo držet servis, fungoval vám hlavně ten forehand po tom servisu. Tak jaký byl ten první set? Tak první set jsem dobře podávala, pak jsem si to zvládla zakončit a na tom returnu jsem dělala zbytečně moc chyb, takže tam jakoby díky tomu jsem nedotáhla ten první set. Ve druhé sadě se oběma přestalo dařit na podání, proč? Já jsem úplně mi odešel první servis, tady jsem půl chodila přes druhé a z toho ona už si do toho mohla jít, a nebo to rozehrála, normálně se hrála výměna, nemohla jsem si to zakončovat, takže to bylo to chybano. Přesto se mnou budete souhlasit, že debut asi úspěšný, první kolo, krásný výsledek a dnes vyrovnaný zápas. Tak to první kolo je velký úspěch, tady taky byly šance, bohužel, no tak úspěch to je. Děkuju a gratuluju.